Čus lidi, já jsem Áňa a vítám vás u dnešního videa. A v dnešním videu si vyrobíme sliz. Budeme na to potřebovat nějakou misku, v které to budeme míchat. Tam mám průhlednou, abyste viděli, jak to míchám. Čím to budeme míchat? Lepidlo. Něco na vylepšení toho slizu, pár mejdlo pěnový. A aktivátor, to mám jedlou sodu a roztok na kapky. A můžeme se na to pustit. Jako první si do misky nalejeme lepidlo. Jo, ještě jsem zapomněla, budeme ještě potřebovat nějaký barvivo a třpytky. Nebo třpytky, nebo něco, co si do toho. Já budu mít zelený barvivo a zlatý třpytky. Potom si do slizu přidáme nějaký pěnový mejdlo, nebo něco na... Doufám, že tam... Aha, tak. Jo, už. Mě vystřikla. Tak, to stačí. A teď tam přidám barvivo. A zamíchám. Teď můžu přidat třpytky. Nebojte se jich tam dát hodně, protože se to v tom slizu pak ztratí stejně. A teď budu přidávat aktivátor. Přidám jedlou sodu. A kapky do vody. A teď to budu jen míchat, než se z toho bude stávat sliz. Tak, už se mi z toho stává sliz. A do ruky to teda zatím brát nebudu, musím to vybrat pěkně z té misky, abych pak poznala, že už nelepí. Ale myslím, že už za chvilku bude. Já mám sliz hotový, je teda trochu menší, ale to mě vůbec nevadí. Má moc pěknou barvičku, takovou tyrkysovou, zelenou, víc to zelená. Má teda moc krásnou konzistenci, úplně fakt výbornou. Nezanechává.